trošku. Prvním hostem na naší improvizované tiskovce po utkání je pan Křeček, trenér ústeckého týmu. A trenére, nejprve váš pohled na dnešní zápas. Asi není moc radostný. Můj pohled je jednoznačný. Gratuluju domácím k vítězství. Bohužel můj tým tady podal velmi špatný výkon, který na dobře hrající domácí nemohl stačit. Takže prostě k tomu není co dál dodat. Na tribunách se v úvodu utkání neslo, to Ústí hraje rychle, výborně, aktivně. Máte nějakou svoji vizi, čím se to zlomilo? Jednoznačně, my jsme do toho zápasu vstoupili celkem dobře, chtěli jsme hrát, kombinovat, být dominantní na míči, držet míč, to se nám dařilo v tom začátku. Prostě ten zápas rozhodli naše nedůslednost, bránění, individuální chyby, to jsou věci, které si myslím, že dali ráz po tom utkání a domácí v té formě, v jaký jsou, tak prostě když už padl druhý, třetí gól, tak už se to v podstatě dohrávalo a já musím říct, že já už jsem druhý poločas celý přemýšlel o zápase středečním, o Vlašimi, prostřídali jsme nějaký hráče, aby jsme ušetřili hráče právě směrem k tomuhle zápasu. Takže důraz v osobních soubojích a chyby, individuální chyby, to je příčina naší porážky. Může vám paradoxně teďka to rychlé tempo pomoct v tom, že musíte ty dva zápasy, které jste prohráli, hodit za hlavu? Může to i pomoct? Určitě, my dneska si to teďka v kabině lehce rozebereme, ale spíš si prostě musíme připravit a zvednout hlavu směrem k těm zápasům, které nás čekají. To, že to tempo je takhle vražedný, to na jednu stranu může být dobře, na druhou stranu my ten kádr máme dost úzký, takže doufám, že to hráči zvládnou a že budeme dobře ve středu připraveni a ty dva zápasy doma teďka, co nás čekají, zvládneme. Takže Jiří Krejčí už se dostal k mikrofonu, tak Jirko, poprosil bych, tak jako u tvého ústeckého kolegy, nejprve tvůj takový ten globální pohled na dnešní zápas. No, tak já musím smeknout jak před našima klukama, protože dneska to byl, bych řekl, téměř bezchybný výkon. Neměli jsme hluchý místa, snažili jsme se o střelbu, byli jsme za to odměněni, byli jsme plní pohybu. Bylo na těch hráčích vidět, že ten zápas je baví, že ten fotbal je baví, no dneska prostě. Ale hlavně si vážím toho, že jsme porazili mužstvo, který jako v mých očích je opravdu kvalitní, rychlý, běhavý, organizovaný a dát takhle soupeři jako 5 gólů a mít ten zápas, bych řekl, jako celý zápas pod kontrolou je jako opravdu, jako bych řekl, jako málo ty hráče chválím, ale dneska si myslím, že tu pochvalu jako opravdu zaslouží. Ty jsi několikrát v minulých dnech zmiňoval, že otazníkem je trošku naše produktivita, tak dneska to musel být balzám na tvou duši. No, tak my jsme měli před zápasový trénink v pátek a měl jsem jako, nebylo to dobrý, měl jsem z toho takový jako, řeknu lidově, ohryzaný nechty, ale dneska jako prostě, dneska to bylo prostě dobrý. No. Byl ten vývoj zápasu důležitý i proto, že si nějakým střídáním mohl ušetřit cíly na další zápas? My jsme si říkali, že to nechceme úplně, jako, protože teď hrajeme ten zápas, teď středa je potom za další 3 dny, ale potom jsme jako zvážili, že chceme i někoho pošetřit. Samozřejmě nabízelo by se i pošetřit Jeřábka, ale jak já říkám, to je kaučukový dědek, takže věřím tomu, že snad tu středu bude nachystaný, ale potom jsme uvažovali o tom i ve smyslu toho, že některý hráči mají 3 žluté karty, tak jsme se snažili to prostřídat. Nemrzelo by tě, kdyby tady potom prostřídání třeba jsme i dostali gol, protože ty nuly staví obranu do skvělého světla? Tak samozřejmě mi to mrzelo a jednu šanci jsme tam soupeři nabídli. Marek Boháč to výborně vychytal, zase má další nulu na kontě, asi by mě to mrzelo, ale že by mě to zastínilo ten dobrý výkon jako toho mužstva, to asi ne. Na dálku s námi spolupracují naši novináři, kteří mi poslali pár otázek pro tebe. Jedna z nich zní, který z těch našich gólů se ti líbil nejvíc? Tak já jsem neviděl ten pátej, protože jsme tam řešili kdo bude připraven na to střídání, ale líbil se mě pohotový gól Michala Hlavatýho, čtvrtý, myslím, že to byl. To bylo prostě okamžitý přepnutí z té obrané fáze do útoční a hnedka přirození toho k brankáři, tak ale všechny góly jsou důležitý, ale tenhle ten byl takový ukázka toho, jako, jak mu to rychle myslí.
A další dotaz zní na to, jestli si pamatuješ tady v kabině Ačka poločasové vedení 4-0. Já mám dojem, že to bylo, že jsme tady vedli možná i dokonce, možná i víc, teď nevím, a bylo to s mužstvem, kurně, teď si nemůžu vzpomenout, ale myslím si, že jsme vedli taky 4-0. Myslím, a teďka nevím, jakým to bylo místem. Zápas 4 roky zpátky s Vítkovicema doma, myslím, něco takového. Tady ne, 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 já myslím, že to nebyly Vítkovice, že to byl někdo jiný, myslím, že možná dokonce to nebyl Prostějov. Možná, že to byl Prostějov a že jsme vedli 4-0 a to tady hrál Schejbal z Teplic, který dával i góla z dálky. Myslím si, že takový výsledek byl podobný o poločase. Jirko, a tvoje první dojmy z toho dvojbloku po restartu sezóny? No, tak jako říkám, jako dneska nám to jako vyšlo jako produktivně všechno. Máme ze 3 zápasů vlastně 9 bodů. Jsme za to obrovsky rádi a jsme pokorní, ale ty dva zápasy to bylo takový jako opravdu ubojovaný, ale dneska jsme do toho dali jak to nasazení důraz, co se jako od těch kluků chceme, ale dneska tam k tomu byla obrovská fotbalovost. Takže spokojenost. No. Trenére, to bylo z naší strany všechno, díky, že jsi přišel na tu naši improvizovanou tiskovku a běžte se s mančaftem radovat. Taky moc. To byl Jirka Krejčí. Taky děkuju. Takže, jak jsem slíbil, další host naší improvizované tiskovky je Michal Hlavatý. A dnes to není jenom Michal Hlavatý, ale dneska je to autor 3 gólů, autor hat-triku ve fotbale, velice ceněné záležitosti. Míšo, takže jak by si okomentoval ten zápas proti Ústí nejprve takovým tím celkovým pohledem, protože čekalo se, že přijede těžký soupeř a nakonec to skončilo 5-0. Jsme šli do utkání s tím, že to nebude vůbec jednoduchý, ale myslím si, že byl trošku slabší začátek, ale po tom začátku jsme se docela zkonsolidovali, začali jsme hrát naší hru, naštěstí prakticky první střel nám tam padla, byl z toho gól, tak jsme se uklidnili a pak už to šlo dobře, no. Myslím si, že bylo důležité, že jsme proměnili naše šance a dopadlo to tak, jak to dopadlo. U toho prvního gólu byla trošku teč. Trošičku, jo. Teč pomáhá tomu, kdo je na ní připravený. Přesně tak. Míšo, a dnes si dneska ráno vstával, cítil si trošku, že z toho bude hat-trick? Tady Martin Skejbal přišel pogratulovat. Díky. Tak. Tolik malý ceremoniál, ale teď pokračujeme v naší tiskovce. Míšo, měl si třeba ráno tušení, že dneska to bude dobrý zápas z tvojí strany? No, mě úplně nevyšla ani rozcvička, tak jsem tak čekal, jak to dopadne. Ve finále to dopadlo ještě líp, než jsem čekal. No. Co to znamená, když nevyjde rozcvička? Asi, že to dopadne dobře. Ne, jak se to třeba projevuje, že nevyjde rozcvička? No, jak tam jsme hráli nějaký malý hry, tak se to ke mně tak jako ode mě odráželo, jak od footer a nakonec jako dopad zápas tak, jak dopad. Takže možná, že ať mi to nevychází častic. No. 2 góly si nechal na první poločas, 1 hned na úvod druhého. Pamatuješ si, kdy jsi dal naposled hat-trick? Já jsem ho nedal nikdy, já jsem snad ani nedal 2 góly, jako upřímně, nevím, fakt nevím, určitě ne, no. Možná tak v přípravce, no, tam jsme, tomu věřím, že jsem nějaký góly dal. A to už je docela dost dlouho. No, ale musím se tě zeptat, dal si 3 góly, u kterého z nich jsi byl nejvíc jistý? Asi ani u jednoho. Ne, asi, tak u toho prvního, no, tak tam to bylo možná teoreticky nejjednodušší, ten druhý nebyl asi úplně snadný, ale tak mě to trefilo, tak se to ode mě odrazilo a ten třetí, tam vyběhl docela golman, tak jako myslím si, že ten první byl asi jako nejlehčí. Trenér Krejčí právě chválil tu tvoji pohotovost při tom gólu vlastně do prázdné brány. On to nebylo úplně jednoduché, protože tam asi přiletěl balón, to se nedalo čekat. Jo, to se nedalo čekat, jako on, jsme tam skvěle vypresovali, pak Pavel Zivčák, to je jako z části jeho gól, on tam skvěle zapresoval a mě to tak trefilo, no. Bylo to asi pohotový, ale nevěřil jsem tomu, že bych to úplně trefil, no. Jaký máš aktuálně dojmy z toho restartu ligy? Dlouho se říkalo, jak to bude vypadat, rychlý tempo zápasu. Máme za sebou 2 výhry, takže tvůj pohled? No, já jsem hlavně rád, že to začalo, že můžeme být s klukama spolu a hrát hlavně zápasy mistrovský a to, čím se nám daří, tak doufám, že to tak bude i nadále. Teď ve středu nás čeká další zápas a řeknu v uvozovkách tobě do Sokolova.
No. Těšíš se tam? Těším se moc. A nemůže nás třeba to, že jsme výborně odstartovali a Sokolov je vlastně na sestupových pozicích, nemůže nás to ukolébat? Jako chápu, jak to myslíte, ale myslím si, že tady v té kabině je to dobře nastavený, že takhle určitě nepřemýšlíme, že jdeme na to zápas od zápasu a myslím si, že budeme skvěle koncentrovaný a že to tam zvládneme. Ta dnešní střídání pomůže vám to udržet nebo ušetřit síly na ty další? Určitě, určitě. Ty střídání jsou fakt důležitý a jsme rádi, že to dopadlo tak, že jsme to mohli prostřídat a kluci, kteří tam přišli, zahráli dobře, takže jsme rádi za to, že to tak je. A poslední otázka. Nemrzí tě trošku, když už jsme tady měli kotel, ty si dal hat-trick, ten třetí gol u jejich brány, že si na ně nemohl naskákat? No, já jsem tak za nima zaběh, najednou na mě Zify mával, že nemůžu. Trošku mě to mrzelo, no, kdyby to bylo samozřejmě jako dřív, tak už jsem tam u nich, ale oni to chápou a já si myslím, že to tak teďka, tak to prostě to tak je, tak to tak bereme a jsme rádi hlavně, že jsme se před nima mohli představit takhle. Michale, takže děkuju, to byl Michal Hlavatý, další děkuju. Hold z naší tiskovky a Míšo, díky moc a asi půjdeš zase vyklusávat. Jo, jdu na to. Tak, díky, ať se daří. Mějte se.